dnešním videu se budeme věnovat čištění, jelikož jsem se už rozebral a nestihl jsem natáčet, takže to bude věnován tomu. Si vyčistíme převodovku, to je ta horší část. Při čištění si dejte bacha, aby se vám to nerozpadalo jako mě. Díky za sledování a jestli se vám to líbilo, tak dejte like and dos. Uvidíme se u dalšího videa. Nazdar!